No, máme tady výsledky ze zadního hřiště, takže tam se Sparta takhle rozešla na Centrálové Stírně a bez branek, takže 0-0. No a začíná nám další utkání, tedy finálové skupiny na straně domácích vedení AC Sparta Praha jako hosté, tentokrát v zápise FK Pardubice. Vzadu na hřišti číslo 2 FC Viktoria Plzeň a FC Zlín. Dalšímu vlastně kolu se potom už nachystají FC Baník Ostrava a SK Sigma Olomouc na jedničku a na dvojku potom FK Mladá Boleslav a první FC Slovácko. Soustředil na to pravou pivně. Tohle bylo těžký, to bylo těžký, ale to nechtěl.
Ah,
mě to přijde to zatím. Mě to máte hrozně, no. Ještě. Nevíde to, nevíde to. Tadá! To je ono. Škoda! Tam hraj! Nenechodí! Není ho rouku, ale. Nenechodí! Tam hraj! Smrdí pěkně. To už je zase takovýto klasický, že to nemělo odkopnout. To se nám dohle. Tohle.
vreau cuțește. Pute! Tak jedem Pardubice, vyrovnáme! Slaďo! Jde to nahoru! Povej, šlo, tady jde do všech.
to jde, ale... Ты вон!